Co ty se tam tak mazlíš s tím novým křesílkem? Co? Ty se tak mazlíš s novým křesílkem? No jo. O. O, co jsi to našel? Ovladač? To bylo ovladač. Ano, pejskovi to dáváš, on si s tím asi nebude hrát. Ahoj, já vás vítám u nového vlogu. Máme po oslavě Filipových prvních narozenin, které teda má oficiálně až dneska v pondělí, 22. Takže uvidíme, co vymyslíme za program. Už nebude samozřejmě žádná velká oslava, protože jsme to oslavili už včera, ale já mám v plánu vzít Filipka do parku, podívat se tam na nějaký zvířátka, protože tam jsou takový... není to farma, ale prostě jsou tam takový zvířátka různý jako králíčci a tak. Takže to se mu vždycky líbí. Půjdeme na houpačku a tak, takže se těším. Hlavně se tady celý dopoledne dojímám, protože nemůžu uvěřit, že už je to rok. Úplně si to pamatuju jako včera. Fakt všechno, dobře, všechno úplně ne, ale hodně si toho pamatuju jak včera. A my jsme celý rok natáčeli takovej malinký časozběr o tom, jak Filipek rostl, takže vám ho tady teďka pustím. I know that you are having a hard time right now, that everything seems to crumble around you, I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us and we will help through, 'cause we only want what's best for you. I know that you are having trouble believing right. That everything is gonna be alright. Ty máš první narození. Úplně první narození. Úplně první narození. Ahoj. Ty maminka, to jsou králíčci. Malý králíčci. Obří králík. Podívej, jak za tebou jdou. Jak si na tebe koukaj. Ty králíčci, co si tam lehla ta maminka? Tam jsou takový králíčci, ňufík. Ahoj, mistr Rostomilý. Tam je taky králíče. Tady jsou takový andulky. A morčátka. A jde mají na ty prasátka se podívat? Fili, jak ty to jdeš, co jsi to vzal s sebou? Za hračku. Tak jdeme. Dávejte pozor na cestu. Je to sranda? Za 20 minut máme být u paní doktorky na roční kontrole a zároveň na posledním očkováním hexavakcíny. A Filipek spí. Takže když potřebuji, aby spal, tak samozřejmě nespí. Když potřebuji, aby vstal, tak spí. To je tak prostě vždycky. Takže já teď moc nevím, co mám dělat, protože se mi ho nechce budit. Protože už tak tam bude určitě plakat.
Takže nevím, no, jestli ho chci jako ještě naštovat tím, že ho nenechám ani vyspat. Budu doufat, že se zbudí tak za 2 minuty, abych ho stihla ještě oblíct, přebalit a aby jsme mohli vyrazit. Mám z toho škytavku, jak jsme spěchali. Nakonec jsem ho musela zbudit. Takže tak. Trošku plakal, že? Ale už je zase šťastný. Nebalíme za Tomášem, kdo už je doma. Teda měla by být. Půjdem za tátou? Dobře. Co to máš? Ty máš takový odrážedlo. Úplně pro velkýho kluka, tam sedíš, Anna, úplně pro velkýho kluka, Anna. Ale ještě na tom neumíš se odrážet. O, tam jelo auto. Jelo tam auto. Ty jsi byl nasbírat borůvky? Ty čupňou do pusy. Jsou oblíbený, že, borůvky? No. Ty si chceš rozdělit s pejskem, pejsek nechce, nebo takhle, tváří se, že chce, ale nebudeme dávat pejskovi borůvky, jo? Nech si je pro sebe, no. Pejsek dostane pak pamlsky. Tak, já jsem se rozhodla, že udělám... Tam jde televize. Já jsem se rozhodla, že udělám kukuřičnou polívku podle Kačí. Tady tu. To je z té první kuchařky, tu mám fakt ráda, tu kukuřičnou polívku. Takže jdu na to. Tak, polívku mám hotovou. Vypadá dobře, tady jsem si ji nadala, ještě si opíkám slaninu. A rozhodla jsem se, že si do toho ještě nalámu, tady mám takový načosky, aby to bylo křupavější. My máme zase výjimečnou událost, Filipek je na hlídání u babičky, u Tomové mamky, teda takhle, jsou spolu tady někde ve městě v kočárku, ale máme čas. Trošku mě to připomíná, jak jsme šli na to sushi. Nebudem na sushi? Ne, to by asi časově už nevyšlo, no. Ale tak si tady procházíme, dáme si občas pivo, teď dáme... tam stříhneš to, jo. Jak jsme si tam dávali to pivo. Tak jo, tak teď to tam stříhám. Tak, už jste to viděli a... No takže máme pár desítek minut volno, no to je velmi cené. Pár desítek, však to je třeba velmi cené. Třeba hoďku. Už je zpátky. Akorát spí. Tak to jsou klidnější, protože on teď už byl takový... Kde určitě se dával a je to všichni peněžní zavci. No takže tam jsme si trošku schladili a měli jsme za sebe. Dobrou chuť. Kam to saháš, Fili? Co to má znamenat? Na ten zvonek. To bys chtěl. Tak my tady máme teďka takovou nepříjemnou situaci, protože Filipek má teplotu. Kačí dělá chili con carne. To voní. Ale Filipek má teplotu a žádný jako další jiný příznaky. Takže moc nevíme, snad se to brzy nějak zlepší, ale nepříjemný to je, že kluci mě ještě na poslední chvíli vymysleli rozlučku se Svobodou a já teďka vyrážím do Olomouce, takže Kači na to bude sama, no. Je nepříjemný, ale protože já jsem měla mít svůj program. Ano, vlastně, ano. Oni vymysleli holky, že půjdou na bazén k mé sestře, nějaké její rodině, protože i vlastně švágr jede na tu rozlučku, ale kvůli té zvýšené teplotě na bazén to nepůjde asi. Pan Marot je vzhůru, spal až do 12, 3 hodiny, s tím, že se teda budil pláčem. Ale teplotu jsme teda nakonec srazili Nurofenem, protože jsem viděla, že už mu fakt jako není dobře. Takže teďka nemá teplotu, ale
On ten Nurofen má účinek tuším 8 hodin, až 8 hodin, takže je možný, že za 8 hodin se zase teplota vrátí, no. Jinak je takovej jako, že občas veselej, občas si hraje, občas plačtivej, furt něco chce a neví co. Taková ženská dneska, že? No jo. Takže spolu odpočíváme, viď? Jinak Filipkovi je pořád stejně, když se mi podaří srazit tu teplotu tím Nurofenem nebo Paralenem, tak je mu samozřejmě líp, ale vždycky mu to po pár hodinách zase začne stoupat, takže je to takový nemilý. Doufám, že se z toho nevyklube něco horšího. Mohla by to být třeba šestá nemoc, bych tak typla, ta začíná, myslím, horečku a pak se miminka osypou. Já jediný vlastně, z čeho jsem měla strach v noci, protože dneska v noci měl 39,7 a ráno měl 39,4 a jediný vlastně, z čeho jsem měla takový jako velký strach, je z febrilních křečí. Já vím, že to není jakoby nic hroznýho. Vlastně učila jsem se o tom na kurzu první pomoci. Ale je to prostě nepříjemný, hrozně jako pro rodiče spíš než pro to dítě. Protože ty děti jsou v tu chvíli v bezvědomí a vlastně si to pak ani nepamatujou, nic je nebolí, dejme tomu. Ale musíte volat záchranku, musí se jít na neurologii a diazepam a tak a tak. No prostě je to takový nepříjemný, takže z toho jsem měla strach a ty se právě dějou většinou, když ta teplota, nebo ne většinou, jo, je to myslím 2 až 5% dětí, ale když přesáhne 39, takže naštěstí se to ale nestalo a podařilo se nám srazit tu teplotu. Tomáš je na hokej typu, že mě píše, že už vyráží. Co je, Fili? Pojď se, už jsi zase veselý, víš? Každopádně, tenhle vlog byl takový jiný trošku, myslím si, že byl takový nudnější, protože se právě toho moc nestihlo dít, tady i z tohoto důvodu. Ježišmarja, co tam dělá? Uf, jsem si myslela, jestli tam nesahá na konev a nejde zalívat, aby se nepodel. Co ty lumpiku? No já vím, chceš zalívat kytky, vy? Tak pak zalejeme, jo? Já to jenom dořeknu, pojď. Takže se omlouvám, jestli tenhle vlog byl třeba takový nudnější, že se toho tolik nedělo. My jsme právě měli v plánu v sobotu jít k té Monči, k Tomový ségře, na bazén, takže to by byla třeba zábava. Taky jsem chtěla dneska hlavně zprovoznit ten bazén, který u nás na balkóně, což nemělo smysl. Každopádně, příští týden už bude zase o něco zajímavější. Doufám. A pak už je svatba, což je šílený. Vlastně ano, příští víkend já mám rozloučku se souboru, takže na to se můžete těšit v příštím vlogu. My se teďka rozloučíme s Filipkem, teda pokud tady nevyhážu všechny odpadky dolů z balkónu. Takže pokud se vám tohle video líbilo, můžete dát like. Uvidíme se zase příště. Ne. Udělej pápa, Filip. Udělej pápa. Ahoj.